se mi už nelíbí. To už je jako fakt to moc. To už se mi nelíbí. To už je moc, to už ani jako není dobrý prostě pro nic, to je. A sedni si sem. To už je moc, to už ne. To byl normálně, mě to připomínalo spíš nějaký pokus nějakého vědce, který chtěl zjistit, když zavřete do jedné místnosti. Mě vadilo, mě vadilo tomu, že se tomu smáli. Protože tam nebylo vůbec nic k smíchu. Jako tady prostě každých 5 minut se něco odehraje, ale takovýhle, to je hustý. Normálně víš co? Mě to tady fakt nebaví. Jsem říkal, že normálně se nechám odpalcovat a fakt bych si zalomený s něčím soupeře, fakt to důležitě vidím. Mě fascinuje, ať je to jak chce, tady nejde o to, že ona jí vylila vodu do obličeje nebo to. To už byl skvěl, ale že oni se na tom baví. Oni se dokážou nad tím smát, jako já to nemůžu pochopit. Já mám asi nějaký jiný myšlení, já to nemůžu pochopit. Teď jsem nevěděl, ke komu mám jít. Normálně jsem nevěděl, ke komu mám jít. Já vím, jak to začalo, že ty jsi tady byl. A já jsem měl strach, já jsem musel chytnout tu Pavlu, protože já vím, že by mě rupli nervy, protože mě to ještě víc vyprovokuje. Co se stalo? To zašlo úplně, víš, Luzka prostě neviděla jméno toho novýho, tak prostě šla potetovaný. Jo. A ona prostě, Romča úplně zničení zašla úplně výždět po ní. Úplně to je blbost. Tak samo kdybych řekl, kde je ta černovláska? Nebo kde je ta s těma růžovýma šortkama? Kde je ten třeba něco? S kloboukem. Nohavicu třeba vědnu, to je sklobouk. Tohle je úplně blbost. A ona prostě se s ním, ona po ní tak vyjela, tak šíleně, kvůli takové blbosti, že prostě nevěděla, jak se prostě jenom jmenuje. Vládko, já jí mám taky ráda, ale prostě už to musíš prostě vysvětlit. Ona je fakt zoufalá a je to fakt špatný. Já už nevím jak. Je to fakt špatný, ale s ní. Teď už to přijání až jako moc hodně. Okay. Jako všecko, jak aj ty spovědnici, jsem říkal. Já blbec, že jsem dobrý, to tady to, ale. Dneska 8 hádek a všechny kvůli ní. Protože, ne, on jako samozřejmě svým způsobem za to nemůže, ale prostě musí držet hubu, když už je toho moc. A to začne musí to zvládnout. A to začne být čím dál tím víc. Cože? To začíná být čím dál tím víc. Jsem z toho jako docela nešťastný. Samozřejmě, že mi je líto, já taky vidím věci. No teď jo, to je já to vidím. Já vím, to je právě, já to vím. Jo, oni tam chodí takýma sklema, jak se baví, že? Já myslím, že se nebaví. Slyším? Jako, že se povídají. Ne, že se baví. Jako kecaj, jako víš? Tadle v jedničce nebylo. Mně ani nevadí to, co se stalo. Mně vadí, že se oni tomu smáli. Protože ty to třeba nevidíš, ale jak on do ní reje, furt dloube do její minulosti, hrabe se v jejich minulosti, špinavosti. To je nás blbost, no, to jo. Ale musím jít čůrat, hned jsem tady. Se půjdu asi sprchovat a půjdu se asi vrhnout. Já nevím, jak mám Romanu uklidnit, já nevím jak. Jen tak neuklidní nikdo, si myslím. To bude hodně těžké. Pane bože. Já nevím, jak mám uklidnit. Nevím. To nepůjde. Já jsem z toho... Ona opravdu, já nevím, co jí dneska je, nebo tak, ale prostě ona vyprovokuje hádku úplně kvůli blbosti. Chápeš to, když třeba ten kluk tady prostě 2 minuty... Nečekal jsi to, viď? Ne, právě, že vůbec ne. Ti říkám, že jsem z toho nešťastný, no ale... Jsem z toho... Ona opravdu, já nevím, co jí dneska je, nebo tak, ale prostě ona vyprovokuje hádku úplně kvůli blbosti. Chápeš to, když třeba ten kluk tady prostě
dvě minuty, nebo dobré, mám příklad. Prostě ona řekla jenom takovýhle slovo, že prostě jak se jmenuje, tak prostě na první den. Ale jen tam je toho víc, ona... Jako jo, ale teďkom to prostě tak blbě začalo. Já vím, no, teď už... Ne, hlavně ať už jí nikdo nic neříká, protože tím to vždycky prostě začne. Vidíte, že ona už je úplně v háji. A prostě furt, ona je fakt v háji. Ta Romana, to vidíte? Já nevím, jak jí mám pomoct, já nevím, co s ní mám ona dělat. Ona je psychicky v lese. Fakt, ona dneska, psychicky... ale jako neříkám, že normálně, jo, protože já si myslím, že normálně je jako normální. Co teď dělá, já tam jdu. Ne, je na zahrádce, zase tam směje. To prostě, Vladko... Já vím, ona bude až večer potom v háji. Já tam pak za ní půjdu. Vladko, ale co ty jí řekneš? Ona je tak v prdeli, že ona se pohádá i s tebou. To mi je jedno, se mnou mi to je jedno. To je, jak kdyby se zhroutila, nebo já nevím. Ale bylo to něco takovým jako před zhroucením. To divný. Protože tohle není normální. A to mi Vladko sedla, že? Kdo? A mě taky. Ale, mě taky. Ale když pochopíš, sranda. Když ji pochopíš, je, jako sedla, jako já bych z ní nedokázal žít. Ale jako já vím, že ona není zlá, ale prostě ona... Asi nemá. Já ti něco řeknu, jo. Prostě byla ukecaná, jasně, ale tohleto je dneska poprvý. Doteď byla normální. Já nevím, co jí šrublo. Podle mě opravdu je nějak úplně chybí dcera, všichni se do ní pustili a já se opravdu bojím, že... No holky hlavně, že jo? Tomáš, Eva, Pavlína. Jo. Nechtěli s ní spát, Tomáš do ní začal hustit a já vám říkám, že podle mě je normálně před psychickým zhroucením a není to prdel, jako. To není. Protože... Říkal jsem mi, ať dá ty mantinely, nesmí tohle. No a ta povíme, tož co ty vole udělala. Na ní nešlo nic, tak prostě vybuchne a... A ty jsi tam seděl celý den, jak to tam vypadá? Víte, je to strašný. Co? No, ta atmosféra, a to, co se tam děje. Ten šibeta na toho, ten šibeta jako, líbí. Ale vždy to víte sami, že tady se to takhle meje prdel. Jasne. Ale na jaký štěbetání? Vždyť se tam furt jenom řežou. Co to je řežou? Jako hádaj. Ale jo, ale jsem tam si zaslechnul to jméno, ta s tím, toto se baví. To je. Nejhorší, že já jsem do toho zamotaný už. Nechtěl, měl se. Jenže já to nemám v povaze, prostě dělat si svoje a nevšímat si ničeho, to já to neumím. Já to mám teďkom takhle, vidíš? Já to neumím. Já teďkom to takhle, já jsem neutrální, já jsem normálně já nevěděl, ticho, nevěděl, já se co, dívám. Já jsem nevěděl, co teď dělat, já... jo. Protože ta tam šla, od Lucky jsem to nečekal. Teď já jsem teď nevěděl, co dělat. Teď se začali smát, mě to strašně vyprokal, teď jsem říkal nic, tak prostě... jsem musel zachovat klid, protože jsem doma jak debil, jsem nevěděl, co mám dělat. Tak jsi šel lepší uklidnit Pavlo. No, já měl strach, že mě to vyburcuje ještě víc, jako jo. Tak to by bylo ještě větší, víte. Teď ona bude pít. Ona já se tam na chvilku kouknu. Prosím tě, podívej se, mně se tam popravdě nechce. Jo. Koukni se, co dělá, a pak mi to řekni. Směje se. No, ale a baví se masky a Tomáš. Vedle ní sledí Lucka a Zdenka, směje se. Když to je, tak můžeme na chvilku, ne? Pojďte ven, nás jdu. Já tam nejdu. Ano? Já tam mezi ně nejdu. Co to je, řekni mi to sama. Co to je za povahu? Co to je za žaludek? Jít si tam si sednou? Ještě vedle ní. Rozumíš tomu? Ne. Já jsem se s tím ještě nikdy nesetkal. Ale Vladko, jako... já mám Romanu taky ráda, ale... Ale já jsem si... Dělá to stejný? Já jsem si vědom chyb, které má, já jsem si to velice dobře vědom. Ale rozumíš tomu, ona jí prskne vodu do obličeje. Jo, a ty tam sedí, no. A ty tam ale sedí ne, a já prostě to nechápu. Ne, ty jsi to neviděl. Ona jí prskla vodu do obličeje. Pak se ještě tam na sebe řvali. A pak jí Romana podala ruku, že děkuje, že jí schladila. Ona je prostě mimo už, ona neví, co má dělat. Já nevím, co mám dělat. Tak nech, ať si to vyřeší sami, Vladko. Prostě... Tělekou, já...
Já už jsem se pak uklidnil po druhé. Zkusila jsem tvojí metodu, protože je fakt dobrá. Je. Já jsem tě chtěl strašně seřovat, víš, u toho, ale pak jsem říkal, nevím, jestli jsi jemná nebo tak. Tak jsem tě polovičně seřoval. Pomohlo to? Já mě nepřišlo ani, že jsi na mě řval. Já jsem pak už na tebe trochu řval. A kdyby si v tu chvíli řval, tak jako vím prostě. Jak to myslíš? Ale dík, že jsi přišla, jako já potom, já jsem se uklidnil, já jsem se paradoxně, to už bude tak blbý, že už budu pomalu, každá hádka bude, jak kdyby nebylo nic. Já vím, že tady spolu musíme žít. To bude velice těžké. Ale tak co to je, že prostě tady se seřvou úplně do krve a pak tam spolu zase sedí a smějou se. To jako, já takovýhle psychický... ty nebudu zvládat. Střídání. Hádka v pohodě. Já prostě, mně připadá, že oni se hádají úplně kvůli každý kraveně, ale když se s někým pohádám, tak to prostě není jen tak. Nekamarádím se s ním potom. Já kdybych ti chrsnul vodu do obličeje jako ženská, tak už se mnou nepromluvíš. Myslím, že ne, no. Nemyslím, že ne, určitě ne. Já tohle nechápu. Tak Luce už ujeli silně nervy. No, ale já to nechápu. Já jsem zmatený, úplně zmatený. Fakt zmatený, opravdu zmatený, protože já teď nevím. Pojď se rychle baví o ničem jiným. No, to je hodně těžký. Já nevím, třeba o tvojich kamarádech, o přátelích. Ty jich máš víc ve Španělsku nebo tady? Ve Španělsku. Jsem si myslela. Protože jako no, oni jsou z celého světa, protože všichni tam začali od píky, úplně od nuly a samozřejmě to nás hodně pojilo, že jo. Takže jsme se postupně seznamovali na kurzech, pak na škole. A ty životní příběhy. A ty jsi tam pronajal byt nebo zbydlel u někoho? Já jsem měl pronajatej byt, malej, dvojpokoják. A předtím jsem, jak jsem přijel, tak jsem bydlel s Bulharama, což bylo příšerný, protože měli tam děti. O to nejde, já děti mám rád, ale děti by měly vyrůstat v podmínkách přijatelných. Jakoby v dnešní době. Takže to bylo velice těžké, protože tam byly dvě děti, které byly neustále sami. Samozřejmě furt chodili všichni do práce, že jo, a potom přijela ta jejich babička, která je měla na starost, a ty děti neměly žádné dětství, že jo. Mm-hmm. Takže kdyby nebyly Vánoce, kdybych sem, a tady to nebudu vykládat, tak... A to tady nebudu vykládat, tyhle věci, víš proč. No, tak samozřejmě jsem si oblíbil toho chlapečka. Ta holka taky, ale toho chlapečka, protože on byl hrozně malej, on měl 4 roky. Na nikdo si s ním nehrál, že on si chtěl hrát, tak on šel a takhle na mě sahal, jo, tak jsem si říkal, no, teď prostě nechodili ven, že jo, tak jsem je vodil aspoň do parku nebo takhle. Ale já byl sám unavený, já jsem dělal 6 dní v týdnu, jako jo. Takže já jsem tu nedělu chtěl mít fakt volnou, že jsem si chtěl odpočnout, ne. No a samozřejmě Bulhaři, ty, co tam byli, tak samozřejmě, když měli jeden den volno, a nesnášel jsem ten kravál, že jo, tak potom jsem si pronajal sám, že už jsem si vlastně našel menší. Vládko, tohle bylo všechno až po soutěži. To bylo po soutěži. Já hrozně obdivuju, že jsi to vyhrál. Jsou to dobrý peníze. A ty jsi tam normálně šel a sbíral jsi tam mandarinky. No, protože ty výdaje, prvně když někam jedeš, tak musíš si nachystat dost peněz. Začátek, seš bez jazyka. Peníze mluví. A začátky jsou velice těžké a samozřejmě začínáš úplně od píky, takže jsem šel na pole sbírat ovoce. To jsem dělal asi 6-7 měsíců nebo jak. To je hustý, to je doba. Uklízení a tady tyhle věci, ale víš co, já se jako... Tohle není hrozný. Hrozný je, když něco děláš a vidíš, že to nemá smysl. Já jsem věděl, že to nebudu dělat celý život. Takže jsem věděl, že jdu jakoby dál a dál.
A potom samozřejmě rychle na kurzy, pak samozřejmě jsem se seznámil s přítelem, nebudu říkat, samozřejmě mě pomohl s úřadama tyhle ty věci, protože neexistuje na černo, to nejde. A tak my jsme už v Evropské unii, takže je to dobrý. No a šlo to postupně a pak jsem samozřejmě už, jak se naučíš ty základy, jedeš dál, dál, to už potom jde rychle. A jednou jsem přišel, jsem úplně zoufalý, že vlastně kuchař ne, že jsem chtěl prostě jako dál. A on se měl, že co, já říkám, víš co, se mi vždycky líbí každý ráno, když staneš, se usmíváš, že jdeš do práce, která tě strašně baví. A on potom si sednul a říká, jsme... Tak. Bych potřebovala všechny ven. Já, tu, jo, ne. Já vevnitř nebudu, buďte venku a či ti přijdu ven. Máme dopis. Kde Lucka? Venku? To bude bomba. Kde Lucka? Budeš ti tím říct? Já jsem sám jedinou Lucka. Jste jak vrchu, ne? Lucka? Lucinko, kde jsou mrazáčů, jsou tu deky pak, nějakou dám. Já jsem si to ochala vykynu. Není to, jsou pak ty deky. Ne, ten mi jsou šaný. Dělej z toho prezidenčního projektu. Ne, to je správně. Víš, že si jako bych zachovala, že to je tady nevidím všichni. Pavlínka to je. Pavlínka Mirka, Mirka Mírek. To jsou dvě stejné jména. Mirka Mírek. A jej nám dali i jiné jména každému. A jsou tu všichni, já vás počítám. 3, 6, 7. Vy jste 13 lidí tady? Fakt 13 dohromady? Vyvolení. Je čas tančit. Pustíme vám romantické šlágry a vyhlašujeme pánskou volenku. Každý muž ve vile si vybere partnerku a zatančí s ní. Užijte si to. A děcka, jako fakt jako musíme, protože je to úkol, je to dopis a všechno musíme plnit, nebo se nás zase zavřou dovnitř. Jo, takže prostě jsou to úkoly a úkoly se musí plnit. No, ale jako a připadáte si úplně v pohodě? Já už jo. Že jako... Já už jo. Neříkej, neříkej. My jsme? Já nevím, proč to furt řešíte, když jsme. No. Jo, já jsem to říkala, no. Já už jsem tady klidná, mě pojel někdo vodu, až se potřeba schladit, já jsem teď klidná. Já už jsem se uklidnila, já jsem venku, jako už mě nikdo netyranizuje. Love me. Jak se člověk může to zastavit?
Jak už to nedávám, jako. No to si to užívá. Tak běžte s Dankou. Tak já jsem po zemlu seděl. Počkej, koufí. Jdeš takhle tam stál se od pivovaru nějaký dotace s tím, že ten bar bude 5 let. Šel jenom 3 roky, tak něco musím vrátit. No, mamka taky měla bar. A taky je díky tomu. Všechno není do bordelu. Přesně. Ale to jsou věci, na které se nemůžeš ptát v obýváku před 12 let. Měla za mnou přijít a zeptat se, hele, mě by zajímalo a trošičku věci. Ty jsi horká, hlava. A co smysl o těm odbůvům? Co? A já bych ti to vysvětlil, ale ne, že na mě zařveš z křesla, ty vole, 10 lidí v místnosti a ty zařveš, jaký vole, a tě mám. A rozumíš, jak si připadá? Já ti rozumím. To bude všechno. Ne, už jste. Užijte si to. Prostě se to má prostřídat a máme prostě všichni tancovat. Ne, každý si měl vybrat, čemu na tom nerozumíte? Chlapi si volí bábu a může si zvolit na každou písničku jinou. Jo. Pánská volenka celou. Já vím, že to je balet, tam neznám jako nějakou melodii. Nebo... Já jsem dělala balet, víš, takže... Tak si zakus. Teď ty mě utáháš, čověče! Ale... To říkám! Pojď pomaličko, pojď. Oni by mi zůstali v ruce. Říkám, že kdybych tě vzal za vlasy, tak mi zůstanou v ruce. Jo, zle. Ale to se... Mám těm zadkem na druhou stranu, ne v tobě! To jsou jenom úkoly, víš jak to je? Já ho mám právě do vzduchu, ten zadek, vidíš? Tady máš nápadit. No tanci, hop, čivry, hop, čivry, hop, čivry, hop, čivry. Ne, my lidé Romové, jo. Já vás nechčel, že si asi povídají. No, ale ty bys mi měl poprosit, ne? Smím prosit, ne? No, smím. Ano. Tady se vozveš, nikomu něco řekneš a zbytek na tebe začne řvát. Proč mi to říká? A já to nemám rád, když na mě někdo řve prostě. Takže zase change. Chceš change, dost se changeová, toho jsem měla. Kdo si chce zatančit? A to se nemusí changeovat, ne? Máš ještě máčka? Co? Ještě v životě jsem netančil v kraťasích a v gumovejch těch. No vidíš, máme je oba. Vidíš to?
zapaliny. Ty jsi jak paní, ty vole. On je úplně chudák nervózní. Je to úplně jedno, nejsi nervózní, ale je taky divný, rozumíš? Retardní, vole. Co? Jsem mě taky úplně nervózní. Já to nechápu, jak se můžou bavit. Já prostě to nechápu, já nevím. Já nevím, no. Já jsem jejich kůži, já jsem taky taková... Já se s takovými lidmi nechci setkat. A řeknu ti na rovinu, že už bych nikdy v životě do toho nešel. Hmm. Cítíš blbě, viď? Proč? Divný jako tančit. Vůbec to nevadí. A už je tělí? Fakt se tělí, jo? Pro pití. Chceš něco pití? Já si nej na půl molťák s mořou, jo? Běž si pro ponožku utíkej, co? V kapce cigarečku. Zima, víš? Zima. Teď si přehoď vládíkou kabát. Já mu ho nechám. Ale nejsou tam někde deky? Takže dliš? Jo? Co je masakr? Co je masakr? Ty jsi masakr po prvou pilou. Je to magnet. To máš lepší než my. Proč my nemáme magnet? Něco nějaký by to chtěl biskotrysko. Jo, takový co byl, no. Právě. Hoď tam něco, hej, ty. Miro. A jo. Jenom ale městu se stříhá na rok. Ty vole, čítej žvíkačka zas, ty vole. Proč to dáváš, ty vole, na moje repka? Jak moje, vole, naše, vole. To je jedno, ale dáváš to na repka. Ale však to nic není, ty je odporný, vole. Ty jsi odporný, jak jsi, vole. Já si říkám, že nemůžeš píchat. Proč to vyflusáváš? Proč si tu žvíkačku bereš? Když chci kouřit, tak vole, to vyflusuje. Tak žvejky, ty to můžeš. To není zdravý. Já vím, ale... Co mi bereš moje cigarety, ty vole, si zrát zase, vole. Smířivka! Ale hovno. Smíř se s tím, že dneska už do vzítky nejdeš, ty lachtane. Oni už mi to svalila, že tady, no, abyste mě nemuseli vyzvedávat. Jsi hrozný lachtan, ty by ti to nezakázali, tak tam ležíš, ty vole. Kde jsou všichni? Máme tady ještě někde nějaké lidi? Jsou všichni venku? Hej, vás je tady strašně hodně, já to nedokážu uhlídat, pojď. Nemusíš to pořád počítat. Jo, protože já se bojím, že někdo bude chybět a dostaneme nějaký trest zase. Už mám strach z těch trestů, já už se jich úplně bojím, ne? Vyvolení. A teď přichází první zkouška poslušnosti. Do 20 minut, ať jste v postelích. Čas začíná běžet právě teď, až vyprší, ozve se gong. Dobrou noc. Kdo? Já si dělám srandu, dobrý.
Tak počkej, tak. Máš dva kufry. Ne. No můj je ten velký samozřejmě. Ty vole, nějaký chudej, ale ten... To asi ne, kámo. Já mám obrovský, jsi neviděl? Já mám snad metr něco. Co to bylo, vole? Hej, ta terasa, vole, ona je divná, vole. Hej, poslouchej, co děláš, hej? To je jedno, ale já nebudu spát ve tři, hej. A kdo bude spát na zemi? No ty. No, no tak to je tvůj problém. Vole, nebudu, vole, se omezovat, vole. A jsme ve trojko, vole. A víš co, mi to je lepší? Ne, víš co, chuj, stejně, to je jedno. Jsem vyspím na zemi. Do 20 minut? No. Do kouříma den. Tak se sprchneme a... Hej, oni tam napsali normálně El Niño, že? A i takhle všude jsem jel, ne? Tak ty jsi tady taky mohl napsat fuku a všude vidí psali fuku. Tak já jako mám tu postavu. Tak já nevím. Můžu prostě čalo, co jste měl dovolí fuku, vole. A to je fajn jméno, ne, fuku? Já už jsem si zvykal na místo na zemi a už tam prostě asi celý život bude. No ti dáme takový jméno. Jasně, nechci spát. No právě. No dobře, tak víš co, ty spíš a on bude spát, to je jedno, ne? Já si nebudu spát. Proč vidím, jestli nechcete spát, hej? A on si byste ložnici stejně taky. S náma? A co řešíte, proč nejdete vy dva spolu tam? Kam? Protože my protože vždy nemáme kam dát. Jak ale to? Prostě šoupneme do trojičky. Vždyť ty dvě... Aha, tam je jenom jedno místo, jo? Proč ty tři holky, to je velká postel. No. Proč ty tři holky, nepíš no, si spolu a vy dva, tak budete spát vedle sebe. Tak. A já budu spát vedle Míra, protože já jedinému Mírovi asi možná nevadí. Vadím ti. Ne, to je dobrý. A nebo já půjdu na zem. Ne, to je nebo dobrý, mě nevadíš, fakt ne, dobrý. Čím jak se nám nevadí. Ne, já jsem. Dobré, jako ne, dobré. Já jsem ale přestaň, dobré. Ježíš, jak se otočí, ne, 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 ne. Ale víš, co je taky blbé, já prostě jsem nechtěl spát nikdy s žádnou ženou. No, no, já nechci spát taky. Nikdy? O to vypadá, jak vypadáš, víš co, ale já jsem prostě slíbil, že když nebudu muset, nej, prostě když to nebude třeba bukolnou věc, já prostě nechci spát s ženou. Já taky ne, jako nejde jenom, jako nebude to nějak slíbil, ale to tvůj vnitřní pocit, ne, že jako s klukem nemáš srandu, víš, jak a se musíš omezovat. Čau. Víš, já to nemyslím jako nějak blbě, já prostě jsem slíbil prostě, dokud nebudu muset svůj ženě, tak prostě to dělat nebudu. Jo, nedělej to, já půjdu fakt na zem, zůstaň, kde si nebo bych si a určitě ji užívat nechci. Žena, je jenom to, že si nevěříš, že nic neskusíš, chápeš? Ale nejde o to, že si nevěříš, ale slib je slib, vole, co blbneš, vole, jdeme tam nebo co? Jestli, když nebudu muset, vole, tak... Nový vyvolení, vybalit kufry a vrátit do zásobovačky. Nový vyvolení, slyšeli jste. A prosím a rychle, je na to jenom 20 minut. Na 20 minut, tak to si dopiju pivo. To jsou ty tvoji sponky, že? Kurva. A Mirko, prosím tě, musíš se vzít i ten kufr, s kterým jste přišli, ten s tím vyvoleným kufrem, víš? To máš jenom jednou oku, teď odlíčet. Jo, má to. Ne, a to je plný, ale dobře, já jsem si, to je prázdné, víš? Co to máš, bylo napsaný? Ty Zdeni, nemej to. Hal, bal, fal. Do toho, do té spovědnice. No, tam asi zaklepe, že buď tě pustí, nebo ne. What? Tak to necháme tak, ne, tak ti vole. Bude on s ní bude normálně spát, ne, to je jedno. Když chce nebo nechce, to je fůl, ne? Ona navíde spát na zemi, chápeš, že to bude. Tak ho nenecháme spát na zemi, tak se vejde nějak mezi nás, no, nebo... Tak jak to chceš udělat? Tak já nevím, ty vole, já jsem... To je jedno. Tak... Já spát na zemi nechci, vole. Myslíš, že oni tam vlezou? Asi ne, že? Vlezou, to je jasný. Ne.
zapalovat. Ty nekouří, na co by mi bylo to blázne? Blázne. Ne, tak ne, sorry, ale na co by mi zapalovat, že jsem fakt nekuřák? Ale já jsem to myslel zase jinak. Já jsem to si. Ne, v pohodě. Hláďo, pacem, co ti řeknu? Něco ti řeknu, pacem. Je to fakt důležitý. Nechci si vyspát dneska za doma, no? Kolik ti chybí věcí? Ty se žáj se, vole. Hele, ty mafiáne, za 10 minut máš být z posteli, tak dělej. To zvládneš. Jak za 10, za 15. Hele, poslouchejte, já to chci dělat. Já nevím, prostě jsem vybrbí. Evi! Můžeš tady na chvilku ještě jít? Comment here, please. Teď to tomu dám. Co? Zdraví, co jsi. Víš co, já prostě... Prostě já nechci jako toto, ale... Ona strašně chrápe, ne? Nechrápe. Kdo? To je tak asi jedno, hej. Ne, že potřebuje něco. Pojď sem, vole. Moment. A ne, vlastně nic asi. To tam je. No. Asi nic už. Ne, my přemýšlíme furt, ty vole, protože ta Romana, víš, ona je... Fakt nemá fakt kde spát. Ne, škoukej se, hele, ty s Romanou spát nechci, že? Jako po dnešku... Dívej se, ne, poslouchej. Hele, my jsme to navrhovali tady s Honzou tak, že... Vy tři byste si najeli najednou postel a my bychom spali tam. Hele, já si spal na svý posteli. Já se otočím hubou ke zdi, jste jedno. No a nevadí, když jsi dva kluky nalepený na sebe? Ne, nevadí, já jsem zvyklá. No tak dobrý, no to. Tak se rozhodni, vole, jestli ty tam budeš spát nebo ne. Protože já bych ti pravdu řekl, já si normálně asi vyspat. To já budu. Buď si mi jindu vyslechne. Já se jdu sprchnout tu prostě, protože... Za chvilku tam nevím, pojď ty playboy. Já taky hledám. Normálně fakt ne, ty jsou. Vy jste debili, holky. Jo, jo, dneska budeš mít dva chlapy. Nevíte, či je ta kalciovka? Jo, Evi. Kdyby mi nebyla hamba, tak bych aj chtěl s tobou spát. Opravdu. Je ti hamba? No, tak jako potřebuji někoho obejmout, víš, a pobít ti spát. Ne, samozřejmě se to nesluší.
co ty na mě dneska furt takhle koukáš? Koukám? No. Fakt? Já nevím. Jsi se mě vypíš, ne? Ladi, ty jsi úplně stejný jako já. Já to vždycky taky zmačkám do kulečky a dám pod postel. To bylo staré. Cože? Tohle jsem stvárdal. Tak oni mě budou dátovat, boj. Tomáš, mám ještě stvárdat chodníky? Ne. A budeš prdět jako? Prosím tě, uklidni se, ty tě nestrapňuji na veřejnosti. Ty budu strapňovat, to mě nebudeš sám tím, že prdíš prostě přednáš. Nebudeš! Ty mě strapňuješ tím, že tady rozbíjá. A nemáš pot, ty mama. Občas to vede každému, tak si uklidni. Ne, před rukama. Tak to. Že jo, ty. Co? Jo, máš pravdu, že to. Nepředí. No, tak se omlouvám, promiň. Já nevím, předu vždycky fráři prděli a musela jsem se s tím vypořádat. Taková je realita. To všechno k tomu životu prostě patří. Ach jo. Ty jsi to udělala schválně zeď? Sorry. Ne, nechci jít, dokud si tady položíš odkud mě soukromí. Už jsem zbourala, zeď. Dneska v noci, ale poprvý, jsem šla až tak moc k tobě. Všimla jsi to? Ne. A kopla jsem ti do nožky. Hele, já ti říkám, že tady spím jak zabita. No, já jsem spala celou dobu tady, ale jak jsem se potom překulila? A nejsem se posunul. Tak jsem ti kopla. No, no, tak když se tady probudíme v tom, v oběti, no tak... No, tak nedá se nic dělat, no. Je to psycho, no. Hej, tady to je psychárna. Zrupli ti nervy, nebo to jsou v pohodě? Já nevím. Nevíš? Ne. Ona se blížila, až štěkala. A já už nevěděla, co mám, jaký umlčet. A já jsem to promýšlela. Já jsem to fakt promýšlela. To promyslela, ten tah. Jsi jak Karpov a Kasparov. To taky promýšlela. Ale tak... Já věděla, že nemůže být fyzický ten... Protože já jsem tam chtěla skočit... Jsi chtěla jo. Prostě dát bombu, jo. Ale to víš, že nemůže. Jo. A to je dobrý nápad, člověče. Ne, ale ještě. To je dobrý nápad. Nechtěla jsem dát bombu, ale věděla jsem, že nemůžu po ní skočit prostě. Nemáš hřeben? Tady. A nevěděla jsem, jak to umlčet, ten tok prostě. A jediné, co mě napadlo, že mám v ruce sklínku. Nezavážete mi to někdo? Pojď sem. Moje, já si ho vezmu. Co chceš zavázat? Tu ruku. Pojď mě to ukázat, jak to vypadá. Na noc by si to nemusel zavazovat. Teď. Právě, že jo, to mám mokrý, ne? Jsi s tou sušila lepší zavázat, co? Ať to dejka, pojď sem. Ale já zašpiním toto. Pojď sem. Tak si to zaváž, ale jen tak lehce. Hej, máš to fakt hrozný, neměli ti to ještě vyndat. Asi ne, že? Ukáž. To byla asi hluboká. Ne, to je dobrý, to už se sekundárně dohojí, ale... Je takhle, bych, tak aby tu víš, ale chceš špiní. Já bych na to dala jenom tohle. A trošičku, tohle se sekundárně dohojí. A takhle, a už bych to někam zavázala. Takhle jenom? Jo. Tak já to jenom to a stříhnu to, ne? Jo. Ne, už to nevaž, víš. A to jenom drží, víš co? No. No, dobře. Ať to dýchá hlavně. No, však jo.
To už se dohojí, tam se udělá obrovský strub, bude tam izba jako prase. Bude tam velká izba, že? Hmm. Jak budu rozdávat prvačku rány, bude? To nebude bolet. A kdyby se nemáchal, víš, tak to bude líp zálen. Je trošku chlupatý, no. Já jsem právě pár těch kosů vyndala. Ale dostala nevěcí chlupníka? Tak moc ne. Já jsem se smála, že to Ladík skládá stejně jako já, hodí to do kuličky a do šuplíku. Ne, to je úplně v pohodě. Hlavně, že to jde zavřít. Dneska už se necítím, jak na letní tábor. Ještě se mi cítím od cigarety, víš, že to dobrá. Budeme, už to mám taky hodně. A musíme si tady utřít prach, jo, tak už to mám zeprašit. Tu zeď tady máme schválně. To je automatika. Ten polštář, jak dává. No. To dávám automaticky. To je fakt lakej holišnice. Ne. Nedávej sem polštář. Ty se bojíš, že tě polejí. Já se na tebe chci dívat. Já ti ujíždí prostě radlo. Mě ho tady skopáváš noc. No. Ta Mirka je hezká, že? Co? Ta Mirka, že je moc hezká. Jo. Mirka. Kdo to je? Ta nová. No, ale... Jako... Já se zde nechci dočknout, ale... Že? Že je hrozně hezká. Ale ještě si neviděla odbalovou. Já si myslím, že bude hezká i tak. Já jsem ji viděla. Byla hezká. A ten styl, co má, vlastně to je... Ale fakt hezký. Mně přijde hrozně bez emocí. Ne. Víš, jak všichni byli vyklepaný, když sem přišli? To jako jo, ale... No já teda jeho kámo. No však, ale to je úplně normální. Proč si to utahuješ? Jo, ale už já nevím, já se bojím toho. Neutahuj si to tolik. Nebude to dejchat, rozmokvá to. Já bych to... Já nechci pošpinit to ženy. Tak, zavaž si to. Ale ne tak utahovat. Ne tak utahovat. Tak pojďte neuděláte mi do tu vole. Pojď sem. Ty jsi mi říkal, že ti to uděláme, co přijdeš. Ne, dobře, já si to udělám, jste doktoři. Pojď sem, dělej. Ne, počkej, jste jen tak šoknu, však pohledy, tak nejsi mám hlasný. Tak dobře, jste dělám. A ty víš, až to mi peřiny, kdyby bylo půjse. Stejně budeme asi měnit. Každý týden tam jsem. No, ale krve to je těžko, ne? Krve ty prostě jdeš proti dolů, ne? No, to bychom měli. Náhradní povlečení máme tady. Tady to mezi tím vyperem. Ne, to se bude dávat do prádelny, to bude prát oni. Musím vás vydal někdo ty žlutý ručníky z té pračky. Povlečení se mám nějak na příkaz. Ne? Jo, na příkaz. Ale nech si toho, jo? To mám rád. To. Tak jak se to nakonec teda vymyslelo? Marta spí vedle, jo? Já nevím. Co? Gong, vole, a ne? A nejste v posteli. Nejseš v posteli, že to je zvol, nejste v posteli. Máš průser.
Zkouška poslušnosti tak, nevyšla. Hlavně, že to zase řekli úplně jasně. Zkouška poslušnosti. Mám mozka, sakra. Já byla v prohlídání. Já tam odpoledne zapal určitě, já byla tam až do teď. No. Já na tom neskoušku. Už jsme měli. Já to skládala, nebo tak jsem to hodila. Proč bychom nemohli mluvit? Máš tady mikrofon, koukej. Jsi nevěděla. Já jsem si ten mikrofon. To je radka, že byl starý. Hej, poslouchej, slyšíš? Poslouchej, já mám klidně na zem, slyšíš to nově. Já se klidně vyspím formálně, tam je víc prostoru. Já jdu tady, pojď. Ne, tohle co mám, však má tady není, co je? Však tady spí. A kdo tady bude spát? Proč tady bude volná postel? Mám asi na ní tady, však to je volno ve mně. A proč bys zase měl spát na zemi? Takže tady je volno, ne? Ty jsi volno. Já bych narušila tvůj stav. Nikdo nespí na zemi. Ty vole, ty jsi tady nesí lení. Nikdo nespí na zemi. Máme tady volnou postel, tak se lehni vedle mě. No, lehni si normálně a sedna. Píš vedle chlapa, ne vedle ženský. Já opravdu rovnou vedle ženský. Lehni si prostě a už toho nečím. Co? Lehni si a hotové. Ale hlavně až netrdí večer. Dobrou noc. Dobrou noc. Můžete říct, že? Jo, Matej, prosím tě, tady se fakt nedá dýchat, ty vole, teď já úplně vyčelo. Nesmí být otevřený dveře. Co se nesmí? Nesmí, musí být zavřený dveře. Ale to se tady asi udusíme, ale. Pustujeme trošku to. Co se nedá? Tak to řekněte do mikrofonu. Lidi, udusíme se tady. Zkus tu na jízdu. To se napomíno, všichni nás i mluví, jako čemu to je? Hejc, vole, jak v prděli. Ach jo. A přitom ty zářivky dělají efekt, jak kdyby... jak kdyby se to člověk je větrák. Ty zářivky, tak to naše vidění, ne? Cože? Kvůli tohle to vidí, nevidí?
Je to možný, taky jsem nad tím zamýšlel. Prostě zařeší prostě blíka, jestli prostě no. To je kvůli toho nočního vidí nebo není? Asi jo. Ne, to si nemyslím. Možná to rozbíjí. No to úplně rozbíjí. Černá tmá, bílý jak.